Vítejte u nového videa. V dnešním videu si probereme speciál Paříž, příběhy Stínodušky a Šedého drápu. Teprve nedávno byly zveřejněny informace o tomto speciálu. A již 21. října vyjde na francouzském Disney Channelu o 9 hodin. V tomto videu si probereme všechny informace, co víme, různé aktuality a samozřejmě i designy postav. Jelikož jak víme, tento speciál se bude odehrávat v paralelním vesmíru, tomu našemu, co známe ze seriálu. Každopádně po dvou speciálech, jako byl newyorský a šangajský, za ani nejeden měsíc se nám to představí zcela nový. Tento speciál bude mít okolo 50 až 1 hodiny, jak je to zvykem, a samozřejmě v blízké době jde i plnohodnotný trailer k tomuto speciálu, na který následně udělám i rozbor. Ale vlastně, co víme o tomto speciálu a jaká bude možná zápletka? No jak jsem již předtím říkal, bude se to odehrávat v obráceném vesmíru, tedy Beruška a Černý kocour jsou záporáci pod jménem Stínoruška a Šedý dráb. A držitelka Motýlího Mirákula bude Hesperia, která bude v tomhle vesmíru superhrdinka. O tom, co víme a je známo, tak protějšky hrdinu budou chtít získat Motýlí Mirákulu. A taky víme, že by Beruška a Černý kocour měli spojit své síly, aby zastavili své zlé vodníky. Ještě zmíním fakt, že nevím, jestli Gabriel bude lišaj, v dobrém smyslu. Sice v teaseru se nám malinko představil, ale pak jsme viděli, když to tak vezmu, ženskou postavu držící Motýlí Mirákulu. Tady jde zřejmě o Hesperii, ale každopádně, ještě když se vrhneme na postavy a jejich vzhled, tak se podíváme i na synopsi k této speciální epizodě. Pocházejí z paralelního vesmíru, kde je všechno obrácené. Držitelka Beruška a Černý kocour, neboli Stínoduška a Šedý dráb, jsou padouši a nositelka Motýlího Mirákula, tedy Hesperia, je superhrdinka. Beruška a Černý kocour budou muset pomoci Hesperii odrazit útoky svých zlých dvojníků a zabránit jim v převzetí Motýlího Mirákula. Mohou naši hrdinové také pomoci Hesperii a udělat ze Stínorušky a Šedého drápu lepší lidi? A teď se podíváme na designy postav. Hesperia bude možná Alia, nebo aspoň takhle to vypovídá. Samozřejmě může to být jinak, tohle to je čistě jen můj názor. A ta bude vypadat do kosmooblegu, neboli kosmozhledu, aby právě mohla cestovat paralelními vesmíry. A pak vidíme zlou Marinette, která vypadá do sedlu rock'n'rollu, nebo jak bych to popsal. O tom, co jsem viděl a různé názory lidí, tak se tento nový vzhled Marinette nejeví jako špatný a vypadá docela zajímavě. A pak vidíme vzhled Stínorušky, která vypadá fakt dobře. Tedy vidíme i možný nápad, že se tvůrci nechali inspirovat fanoušky, jelikož takovýhle styl už jsme mohli vidět v různých artech a mnoho dalšího. A dále vidíme vzhled Adriana, který vypadá velmi rudrsně. Samozřejmě je to můj názor a ne každému se to může zdát působivé. Pak tu máme vzhled Šedého drápu, který vypadá, jak to jen říct, jako drsný rokový kocour, nebo něco takového. Nevypadá úplně otřesně, to zas ne. Ale co jsem si všiml, tak lidi na Twitteru ho přirovnávali k zelenému koštěti, což asi i chápu, když vidíme tu velkou změnu. No jaký máte názor na to vy, lidičky? Líbí se vám nový styl záporných postav? Určitě mi to napište do komentářů. Tak na Kanál Plus Francie, což je streamovací služba, uspořádala soutěž pro francouzské předplatitele, který platí do 30. října. A ta spočívá v tom, že se 15. října bude konat taková předpremiéra v kině, nebo u různém divadle, nevíme ještě co to bude. A tam se ten speciál promítne, co zní docela zajímavě. Každopádně, to by bylo asi vše. Ještě není tolik informací, aby toto video bylo velmi obsáhlé. Jakmile vyjdou další informace, tak vám to určitě shrnu. A co se týče tématu, co zatím víme, videí, tato téma bude pořád, jen není jak ho tvořit, jelikož nejsou žádné informace a novinky. Ale samozřejmě, určitě to udělám i o 6. sérii. No a to by bylo vše, budu moc rád za váš komentář a hlavně sdílení. A my se uvidíme v dalším videu.